Vysmrkáme se. Vysmrkáme se. Kamarád, ten kokain, co beru, to jako dával se záhulny. No nic. Game Awards 2025. Můj názor a vote je nejvíc důležitější, protože jak můžete vědět, já jsem herní specialista. Mám asi odehráno tak 10 her. Boy, je tu 29. Bylo to docela dost her na 3 dny. Takže tohle je rovnou jako, tohle je Game of the Year. Tohle je jako Game of the Year, jo. Jak sign in? Čo? Jedeme. No pojď. Takže tohle je rovnou Game of the Year, jo. Prostě right of the rip, prostě Game of the Year. Kde je URF? Čím co píšou ty kokoti? To je tak toxic mod, ty pěkně napíše 3 otazníky, ne? A kde je Ghost of Yote? Protože Ghost of Yote je reálně jediná hra, co vyšel ten rok, co jsem hrál. Dáme to Kingdom Come Deliverance, protože jsme Češkové a musíme podpořit Čechy a českou historii, protože jsme prostě the best. Ty co tam. Next kategorie. Best Game Direction. Tady jsou zase hry, co jsem nehrál, ale... Atsu fucking Yote tu. To je jasný. Musíme hrát Atsu. To jsem jediný hrál prostě, takže dáváme Atsu. Best Narrative. Wow, co to asi dáme? Dáme to reálně dám jim. Dáme to Death Stranding. Protože jako chodit 8 hodin se zásilkama je jako top tier. Best Art Direction. For outstanding creative and or technical achievement in artistic design and animation. OK. Co je tohle reálně? Jak vůbec vypadá gameplay? Tohle jsem aspoň viděl, takže já bych to dal reálně Hollow Knightovi, tu kategorii. Víš co tam. Best Score and Music. A to jako jiný hry neexistují? OK, sorry, neslyšel jsem ani jednu songu z těch všech, jenom prostě Yote. To je prostě vidět to profesionální umění moje, já prostě vím, co je dobrý. Best Audio Design. In-game audio and sound design. Trošku jsem biased, ale miluji Battlefield 6, takže dáme Battlefield 6. Best Performance. Awarded to an individual for voice over acting, emotion and or performance capture. Abych pravdu řekl? Neznám ani jednoho člověka prostě jako, nevím ani co to je, kdo je Jennifer English, kamo. To je taky jméno Jennifer English, jako, to se může jmenovat Jennifer Czech. To vím, kdo je aspoň, to je Atsu. To je ta hlavní postava. A pozor, tohle je nejdůležitější kategorie. Innovation in accessibility. Recognizing software and or hardware that is pushing the medium. No tak, kamaráde, to musí být na 100%. Na 100% innovation je Assassin's Creed Shadow. Kdyby byl Assassin's Creed Shadow na Game of the Year jako tý hlavní, tak tam dám tohle, protože to je tak dobrá hra, že ji nikdo nechtěl hrát. Games for Impact. Jako ty hry předtím jsem o nich aspoň slyšel, ale reálně, co je sakra Despelote? Dáme to na random. Zavírám oči, já myší a na 3 dám prostě jednu hru. 1, 2, 3. South of Midnight získáváš 1000 hlasů ode mě. Best ongoing game. Awarded to a game for outstanding development on ongoing content that evolves the player experience over time. Final Fantasy 14, Fortnite. Já jsem Fortnite celý týden, nedal jsem ani jeden win. Helldivers, Marvel Rivals, No Man's Sky.
OK, tohle je na 100% Fortnite kategorie, protože Fortnite, kámo, ty to nemusíš hrát, oni dropnou prostě jednu věc a ty přijdeš znova jako Simpsonovi, takže jako sorry, Fortnite. Best Community Support. Community Support. For outstanding community support, transparency and responsiveness. Inclusive bla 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 bla. Kamo, hrál jsem chvilku No Man's Sky, sice jsem to refundnul, ale vykoupil jinou hru, ale ta hra se mi líbila, takže tohle je takový pity point, No Man's Sky, salut. Best Independent Game for outstanding creative and technical achievement in a game made outside the traditional publisher system. Kamo, Ball XP to vypadá jako, že jako když si dali fakt záležet na to, máte tam můj vote. A ježiš. Best Debut Indie Game. Tohle jsem, ten Dispatch, to je taková gunnerská hra. Kamo, Twitter je celý tyhle hry, jak tam kurva se slikají nějaký postavy, takže kamaráde, for the Gunners, máte tam můj vote. Best Mobile Game. Ok, každý ví, že Best Mobile Game je prostě Subway Surfer, jako bez toho není život. Kamo, v životě jsem ty hry ani neviděl, ale Sonic je v mojich srdcích furt, takže Sonicu máš tam můj vote. Best VR, v životě jsem neměl VR na sebe. For the best experience player in virtual or augmented reality. Viděl jsem Alien Earth, vím, že to nemá nic s tím společného, ale tak to dáme Alienovi, protože miluju Alieny. Kámo, action game, to je jasně Battlefield, kámo, každý den každou hru 30 kg dropů jako nic. Best action adventure game, or best action adventure game combining combat with traversal and puzzle solving. Sucker Punch, tady máte za Acu. Best RPG, for the best game design with rich player character customization and progression, including the massively multiplayer experiences. Tohle má multiplayer. Tohle vypadá jako kamo Xbox, kamo tohle bez tak nějaký outsider. Underdog, máš tam můj vote, ani jsem si nepřečetl jméno. Kamo, jestli někdo hraje fighting games, tak kamo, proberte se radši jako. Co to jako je? Fatal Fury. Kamo, tady lolko. Cože? Tak kamo, to si musím zahrát. Kamo, jestli někdo hraje fighting games, tak kamo, proberte se radši jako. Jak se to jmenuje? 2XKO, tak kamaráde, tohle někdy dáme jako vote. Riot Games. Best Family. For the best appropriate for family play, irrespective of genre or platform. Kamo, tohle je jasný. Kamo, Sonic, jako miluju Sonic hry. Když jsem hrál tak jednu. Best Sim Strategy. Best game focused on real-time or turn-based simulation or strategy gameplay irrespective of platform. Tady by měl být League of Legends, to jako vyšlo teď, nějak ten rok to vyšlo, myslím. Kámo, Jurassic World. Kámo, každý miluje dinosaury, opotam. Best Sports / Racing Game. Já hraju takový jiný racing games, ale to nevadí. For the best traditional and non-traditional sports and racing game. Kámo, Rematch je top tier hra, která umřela tak 2 měsíce potom, co to vyšlo. Ano, mám na to nervy pokaždé, když to zahraju. Takže votujeme Rematch a čau. A pozor, tohle je možná největší, a tady je máš rekord. Best multiplayer. For outstanding online... Ok, každý ví, co to je za multiplayer. Tady jsem dokonce hrál 3 hry. 3 hry, to je 2. 3 hry jsem tu hrál. Ark Raiders, Battlefield 6, ok, tyhle to reálně...
Stříček. Tohle nemůže vyhrát. Jestli tohle vyhraje, tak tohle reálně musí vyhrát Arc Raiders nebo Battlefield 6. Elden Ring Night Train je nejhorší From Software project ever. To je takovej cash grab, že to není možné. Já vím, že Arc Raiders má strašně, že to je možná lepší, ale já jsem to nehrál až tak moc jak Battlefieldy. Ale plně, já dám Battlefield jako, zapte mě klidně za ten názor, ale zatím jsem to hrál, jsem si užil víc Battlefield, protože jsem až takový čas nevěnoval Arc Raiders. Takže Battlefields, here you go. Kamaráde, jako Minecraft Movie, to byla experience. Jsem na tom nebyl, ale jako vidět klipy, jak tam lidi hážou popcorn, když tam přijde Steve a řekne I am Steve. I am Steve! And I am Steve. Peak Cinema. Most anticipated game. Kámo, jestli někdo voutne pro tohle, tak jako respekt. Kámo, reálně, když jsme jako, to be honest, to be fucking honest, já bych to dal. Kámo, GTA 6 už není tak jako, já nevím, ten hype, já se necítím tak hype, protože já vím, že to nevyjde příští rok, jako já tuším, že to odloží zase. Já bych to reálně dal buď Wolverinovi nebo Witcherovi. Není šance, že to vyjde příští rok, podle mě. Není šance. Potom se mi jako stalo s Rockstarem. Jak teď leftnuli, tak 40 lidí vykopli. A proto to dám Witcherovi. Witcher 4. Top 4 to bude. To se dá skipnout? Content Creator of the Year. A kde jsem já? Kdo je tohle? Jenom tyhle ty 3 znám. Já mám Moist Critical, někde vidím nějaký video, jo, bereme tě. No komentář u tohletoho, kamaráde, Dota 2. Dota 2 je fakt, že pík. Kamu to se říká e-sportům jako atleti? A kde jsem zase já, že já dávám pentakill každou hru? Kamu, kde je Faker jako, proč je tu nějaký vole? Kde je sakra Menard jako? Kamu, sorry, ale... Kamu, slovo atlet a tenhle ten člověk, to nemůže být dvě stejný, jako všichni vypadají, že jako atlet viděli možná tenhle ten, že jako viděli atletiku jako z okna možná tak. Kamu, já to dám třeba, nevím. Kamu, Street Fighter, to hraje tak 100 lidí, ne? Kámo, Zivo, ty vypadáš, že jako fakt, že se soustředíš na tu hru. Máš tam můj voutík. Best eSports team. Neznám ani jeden tým. Kámo, to jsem četl, to mají Gen V, The Boys. Kámo, Vitality. To znám, berme tam. To je vše. Tohle byl nejvíc důležitý Game Awards voting, co jste kdy viděli. Moje voty dávají největší smysl. Tak určitě.